Bridget. Měj se, Mele. Páči se. Nezlob tady koule. Maxi, naschle večer. Zajímalo vás někdy, o čem přemýšlejí vaši mazlíčci? No, tolik se mi po ní stýská. Je zpět! Telefon! No, tolik se mi po ní stýská. O čem si povídají? Ahoj, jak se máš? Enchanté! A co dělají, když nejste doma? Co dnes podniknem? Číhněte na můj válečný plán! Tady je! Bum! Bum! Tomu plyšákovi snad hrabl. Maxi? Tohle je Baron. Bude něco jako tvůj bratr. Koule, jsem v krizové situaci. Jsme kámoši a jako kámoška budu upřímná. Nezajímáš mě ty ani tvý problém. Tohle je teď můj kvartír a můj novej pán. Barone, Katie vyletí z kůže, až tohle uvidí. Katie se naprdne. Je to jen váza. Opravdu? Vážně? To je smůla. Ahoj, Maxi, to je novej parťák? Už brzo zas potáhne dál. Hej, Maxi! Zbohem! No co tady jako jde? O bože, co se ti stalo? Počkej! Maxi je fuč! Jde? Ne, Max! Tak mluv! Pomoz mi! Na něj nekoukej! Koukej na mě! Dostaneme vás ven! Ajaj, ignorujte, co se právě stalo, jasný? Tvýho kámoše najdu. Jak je, starouši? Ochrnu tě. Super! Řídíš jako pras! Jsem teď hrdina. Trochu mokrej, ale vypadám jako frajer. Odhalte tajný život mazlíčků. Nezlob tady, Leonarde.